Daleko od země na výspě v chladných vodách čekali jsme každou noc na mlhu. A když přišla, naolejovali jsme mosazné soukolí a rozsvítili jsme v kamenné věži mlhové světlo. Připadali jsme si s Megdanem jak dva ptáci na šedém nebi. Tápavé světlo, střídavě červené a bílé, jsme posílali vypátrat osamělé lodě. A jestliže neuviděli naše světlo, pak tu vždycky ještě byl náš hlas, mohutný, hluboký výkřik mlhového rohu, který hřměl skrze cáry mlhy plašel racky, že se rozlétali jako balíčky rozhozených karet a zvedal vlny vysoko, až pěna stříkala. Vedeme tu osamělý život, ale už si zvykl, co? Zeptal se Megdan. Ano, odpověděl jsem. Bohu dík, umíte pěkně vyprávět. Zítra jsi na řadě, usmál se. Aby si zajel na pevninu, roztočil děvčata a ochutnal džin. Na co myslíte, Megdane, když vás tu nechám samotného? Na tajemství moře. Megdan si zapálil dýmku. Byl chladný listopadový večer, 7:45. Kamna hřála, maják točil světelným ocasem na všechny strany a ve vysokém jícnu věže brumlal mlhový roh. Na 160 kilometrů odtud nebylo na pobřeží žádné město, jen silnice, která se táhla osaměle mrtvým krajem k moři a po níž jen občas přejelo nějaké auto, pak 3 kilometry chladné vody k naší skále a zřídka kdy nějaká ta loď. Tajemství moře, zahlouval se Megdan. Víš ty, že oceán je největší sněhová vločka, jaká kdy existovala. Převaluje se a vzdouvá v tisících tvarů a barev a každá je jiná. Je to podivné. Jednou v noci před lety, byl jsem tu právě sám, vyplavali tady na hladinu všechny ryby, co jich v moři je. Něco je přinutilo připlout sem, zůstat v zálivu a rozechvíle koukat na mlhovku. Červené a bílé světlo je střídavě přejíždělo, takže jsem viděl jejich zvláštní oči. Zamrazilo mě. Vypadali jako obrovský pavý ocas a hemžili se tu až do půlnoci. Pak bez hlesu sklouzli pod vodu a miliony ryb byli ty tam. Pořád mi nejde z hlavy, že snad urazili tisíce kilometrů proto, aby se přišli něčemu poklonit. Je to podivné. Ale představ si, jak se věž asi jeví jim. Ční 21 metrů nad vodou plave z ní božský paprsek a ozývá se mohutným hlasem. Ty ryby se už nikdy nevrátily, ale nenapadlo tě taky alespoň na okamžik, že si mysleli, že jsou v přítomnosti boží? Zachvěl jsem se. Vyhlédl jsem na rozlehlou šedou mořskou hladinu, táhnoucí se k ničemu a nikam. Moře je plné záhad. Megdan nervózně zabafal z dýmky a zamrkal očima. Už celý den byl nervózní, ale neřekl proč. I když máme různé možnosti a všelijaké ty ponorky, potrvá nám ještě tisíce staletí, než staneme na skutečném dně ponořených zemí v tamnějších zakletých říších a poznáme skutečné hrůzy. Jen si pomysli, že tam dole je dosud rok 300 tisíc před Kristem. Zatímco my si tu o sobě myslíme Bůh ví co a osekáváme si navzájem země i hlavy, žijí oni 19 kilometrů pod chladným mořem v době, která je stará jako ocas komety. Máte pravdu, je to starý svět. Pojď se mnou. Na dnešek pro tebe chystám překvapení. Stoupali jsme vzhůru po 80 schodech,
Povídali jsme si a nijak jsme nespěchali. Nahoře Megdan zhasl v místnosti světla, aby se v okenních tabulkách nic nezrcadlilo. Veliké světelné oko bručelo a lehce se otáčelo v naolejovaném lůžku. Mlhový roh houkal pravidelně každých 15 vteřin. Má hlas jako nějaké zvíře, že mám pravdu. Megdan si přikývl. Jako nějaké obrovské osamělé zvíře, které volá do noci. Sedí tu nad propastí 10 miliard let a volá k hlubinám. Jsem tu, jsem tu, jsem tu. A hlubiny mu opravdu odpovídají. Ano, odpovídají. Jsi tu už 3 měsíce, Johnny, ale raději tě na to připravím. Přibližně v tuhle roční dobu, řekl a zkoumal šero a mlhu, přichází něco maják navštívit. To hejno ryb, jak jste říkal. Ne, tohle je něco jiného. Nechtěl jsem ti to říct předčasně, aby si nemyslel, že jsem cvok, ale dnes už to nemohu odkládat, protože jestli mám správné záznamy v kalendáři z minulého roku, dnes v noci to přijde. Nebudu se o ničem šířit, musíš se podívat sám. Stačí, když tu zůstaneš sedět. Budeš-li chtít, můžeš si zítra zbalit své věci, převést se motorovým člunem na pevninu, zařídit si, aby na pontonovém molu u mysu na tebe čekal tvůj vůz. No a pak můžeš ujíždět do některého malého vnitrozemského městečka a svítit celé noci. Na nic se tě nezeptám, z ničeho tě nebudu vinit. Opakuje se to už po 3 roky, ale tentokrát poprvé je tu se mnou někdo, aby to ověřil. Čekej a dívej se. Minula hodina a jen jsme si několikrát něco zašeptali. Když už nás čekání unavovalo, začal mi Megdan vykládat některé své názory. O mlhovém rohu měl své teorie. Kdysi před mnoha lety šel tudy nějaký člověk, zastavil se u hřmícího oceánu na studeném břehu bez slunce a řekl: potřebujeme hlas, který by volal přes moře a varoval lodě. Já ho udělám. Udělám hlas, který v sobě obsáhne čas a mlhu všech věků. Udělám hlas, který vzbudí v člověku pocit, jako postel zející vedle něj prázdnotou po celou noc, jako když se otevřou dveře do prázdného domu, jako podzimní stromy bez listí, jako hejna ptáků letících křikem k jihu a listopadový vítr a moře narážející na tvrdé studené pobřeží. Udělám zvuk, který bude tak osamělý, že ho nikdo nedokáže přeslechnout, že kdokoliv ho uslyší, rozpláče se v duši a zatouží po teple krbu. A všichni, kdo ho zaslechnou ve vzdálených městech, budou rádi, že jsou doma. Vytvořím zvuk a přístroj, který nazvou mlhový roh. A kdokoliv ho uslyší, pozná smutek věčnosti a pomíjivosti života. Mlhový roh houkla. Tenhle příběh jsem si vymyslel, řekl Megdan tiše, abych se pokusil o vysvětlení, proč se to každoročně k majáku vrací. Myslím, že to přichází za hlasem mlhového rohu. Ale, začal jsem. Šššt, zarazil mě Megdan. Tamhle. Pokynul k hlubinám. Co si plulo k majákové věži? Už jsem říkal, že byla chladná noc. Vysoká věž byla studená, světlo se otáčelo a volání mlhového rohu vytrvale pronikalo chuchvalci mlhy. Viděli jsme jen na krátkou vzdálenost a hodně nezřetelně, ale viděli jsme určitě, že venku je hluboké moře, ploché,
šedivé jako bláto a klidné. Tady my sami dva ve vysoké věži a tamhle, zpočátku daleko od nás na moři, se zdvíhá vlnka, za ní pak vlna, bublina a čepička pěny. A pak se na povrch chladného moře vynořila hlava. Ohromná, temná hlava s obrovskýma očima. A za ní krk. A pak žádné tělo. Stále jen krk a krk. Hlava se vznesla plných 12 metrů nad hladinu na štíhlém, nádherném, temném krku. Teprve pak se vynořilo tělo podobné ostrůvku z černých korálů, ze škeblí a z mořských raků. Pak zdvihl ocas. Celého netvora od hlavy ke špičce ocasu jsem odhadl na 27 až 30 metrů. Nevím, co jsem řekl. Něco jsem řekl. Drž se, hochu, drž! Zašeptal Megdan. To je neuvěřitelné, řekl jsem. Ne, Johnny, my jsme neuvěřitelní. Je stejný, jako byl před 10 miliony let. Vůbec se nezměnil. To my a země jsme se změnili. My jsme neuvěřitelní. My. Plaval pomalu a vznešeně s temnou důstojností v ledových vodách daleko odtud. Občas se k němu přiblížila mlha, odhalila ho a na chvíli zahladila jeho obrysy. Jedno netvorovo oko zachycovalo, pohlcovalo a odráželo naše obrovské světlo, střídavě červené a bílé, jako kotouč přidržený ve výši a vysílající poselství podle starodávného telegrafního klíče. Byl mlčenlivý jako mlha, již plul. Je to nějaký druh dinosaura. Schoulil jsem se a přitiskl k zábradlí schodiště. Ano, je to z toho rodu. Ale vždyť už vymřeli. Nevymřeli, jenom se skryli do hlubin. Hluboko, hluboko ke dnu až do nejhlubších hlubin. Řekni sám, Johnny, jestli to slovo přesně všechno nevystihuje hlubiny. Je v něm chlad, temnota a hloubka celého světa. Co budeme dělat? Dělat? Jsme v práci, nemůžeme odejít. A kromě toho jsme tu ve větším bezpečí, než kdybychom se pokoušeli dostat v nějakém člunu na souš. Je velký jako torpedoborec a skoro stejně rychlý. Ale proč přichází právě sem? Právě sem? V příštím okamžiku se mi dostalo odpovědi. Mlhový roh houká. A netvor odpověděl. Výkřik přeletěl milion let vody a mlhy. Výkřik tak bolestný a osamělý, že mnou otřásla hrůza. Netvor vykřikl na věž. Mlhový roh houkl. Netvor znovu zařval. Mlhový roh houkl. Netvor otevřel obrovskou tlamu plnou zubů a z ní vyšel zvuk na vlas podobný mlhovému rohu. Ocamělý, mohutný a přicházející z dálky. Zvuk samoty nezměrného moře, studené noci, odloučení, to všechno v něm bylo. Už víš? Zašeptal Megdan. Proč sem chodí? Přikývil jsem. Celý rok, Johnny, leží tenhle ubohý netvor daleko, snad 1000 kilometrů odtud a možná 30 kilometrů pod mořem a čeká na svou příležitost. Možná, že jemu už milion let.
Jen si představ, že čeká milion let. Uměl bys čekat ty tak dlouho? Možná, že je poslední svého druhu. Skoro si myslím, že tomu tak je. Ale to nechme. Před 5 lety přišli lidé a vystavili tenhle maják. Zamontovali sem mlhový roh a dali mu zvuk a ten zvuk zamířili směrem k místu, kde spal a snil o světě. V něm žili tisíce jeho druhů. Kdežto on je teď sám, úplně sám ve světě, který nebyl vytvořen pro něj a v němž se musí skrývat. Ale volání mlhového rohu neodbytně přichází a odchází a on se vyprošťuje z blátivého dna hlubin. Oči se otevírají jako objektivy obrovských fotografických aparátů a netvor se pohne pomalu, nesmírně pomalu, protože má na svých bedrech tíži celého oceánu. Mlhový roh proniká tisíci kilometrů vody slabě, ale důvěrně a pec v netvorových útrobách se rozehřívá. A on se začíná pomalu, nesmírně pomalu zvedat. Živí se stohy tresek a střevlí a řekami medúz. A v podzimních měsících pomalu stoupá. Stoupá v září, kdy mlha začala, v říjnu, kdy mlhy přibylo. A roh ho volá a volá. A pak koncem listopadu po mnoha dnech překonávání tíže, každou hodinu o něco výš, přiblíží se živý k povrchu. Musí postupovat pomalu, kdyby se vynořil náhle, vybuchl by. Proto mu trvá celé 3 měsíce, než se dostane k hladině. A pak ještě několik dní, než propluje studenými vodami k majáku. A dnes je největší netvor ze všech, co jí kdy bylo tady, tamhle venku, Johnny. Volá ho se maják. Maják s dlouhým krkem čnějícím z vody jako jeho krk. S tělem jako jeho tělo a co nejdůležitější, s hlasem jako jeho hlas. Už rozumíš, Johnny? Už rozumíš? Mlhový roh houkl. Netvor odpověděl. Všechno jsem si představil a pochopil jsem. Milion let čeká osaměle na někoho, kdo se nikdy nevrátí. Milion let sám na dně mořském. Už to stačí k šílenství. Z oblohy mezi tím mizí ptakoještěři, na pevninách vysychají bažiny, přežívají lenochodi, šavlozubí tygři končí v dechtových jamách, a po kopcích si jako bílí mravenci rozbíhají lidé. Mlhový roh houkl. Minulý rok, řekl Megdan, plaval kolem majáku celou noc. Nepustil se blízko, snad si nebyl docela jist. Možná, že se bál a byl také trochu rozlobený po takové cestě, ale druhý den se mlha nenadále zdvihla, vyšlo jasné slunce a obloha byla modrá, jak vymalovaná. Netvor uplaval před horkem a tichem a už se nevrátil. Zřejmě nad tím celý rok hloubal a zkoumal to ze všech stran. Netvor byl teď od věže pouhých 100 metrů a volali na sebe s mlhovým rohem. V jeho očích, když na ně dopadlo světlo, byl oheň i led. Tady máš poučení, jak to chodí v životě, řekl Megdan. Stále někdo čeká na někoho, kdo se nikdy nevrátí. Stále někdo miluje víc, než je sám milován. Když to trvá nějakou dobu, zachce se ti zničit předmět lásky, ať je to cokoliv, aby už ti nemohl působit bolest. Netvor se řítil k majáku. Mlhový roh houkl. Zkusíme, co se stane,
řekl Megdan. Vypnul mlhový roh. Následovala minuta tak napjatého ticha, že jsme ve skleněné kopuli věže slyšeli bít svá srdce a pomalé otáčky světla v olejovém ložisku. Netvor se zastavil a strnul. Obrovské oči, podobné lucernám, zamrkaly. Tlama mu sklesla. Zahřměl jako sopka. Kroutil hlavou sem tam, jako by hledal zvuk, který se náhle ztratil v mlze. Vytřeštěně zíral na maják. Zahřměl znovu. Pak mu blízklo v očích. Styčil se, praštil do vody a řítil se na věž, zmučené oči plné hněvu. Megdane, vykřikl jsem, zapněte ten roh! Megdan tápal po vypínači. Ale i když ho zapnul, netvor se vzpínal dál. Zahlédl jsem jeho gigantické tlapy, jak se sápou na věž. Mezi výčnělky, které se podobaly prstům, měl plovací blány z rybí kůže. Obrovské oko na pravé straně jeho strápené hlavy se přede mnou blízklo jako veliký kotel, do něhož se možná s výkřikem zřítím. Věž se otřásla. Mlhový roh houkl, netvor houkl. Popadl věž a narazil do skla. Vysypalo se na nás. Megdan mě chytil za ruku. Dolů! Věž se chvěla, kolébala a začala povolovat. Mlhový roh a netvor zvali. Klopítali jsme dolů po schodech. Div jsme nespadli. Rychle! Dostali jsme se dolů, právě když se věž ohnula až k nám. Zalezli jsme pod schody do malého kamenného sklípku. Kameny pršely v tisícerých nárazech. Mlhový roh umlkl v polotónu. Netvor narazil na věž. A věž spadla. Klečeli jsme s Megdanem vedle sebe a pevně jsme se drželi, neboť náš svět explodoval. Pak bylo po všem a nebylo nic než tma a moře, které omývalo drsné kameny. A kromě toho ještě další zvuk. Poslouchej, řekl Megdan tiše. Poslouchej. Chvíli jsme čekali, pak jsem to uslyšel. Nejprve syčivé sání vzduchu, a pak osamělé a zmatené bědování velikého netvora, který nás obléhal ze všech stran. Takže za tenkou zdí našeho sklepa byl vzduch prostoupen smrdutým pachem jeho těla. Netvor nabral dech a zařval. Věž zmizela. Světlo zmizelo. A netvor otevíral tlamu a bez ustání volal mohutným hlasem. Hlasem mlhového rohu. Lodě na moři, které té noci v pozdních hodinách proplouvaly kolem nás a nenašly světlo, ani nic neviděli, ale za to slyšeli, si určitě mysleli. Támhle je ten osamělý zvuk, ten mlhový roh z osamělého zálivu. Všechno je v pořádku. Obepluli jsme mis. A tak tomu bylo po celý zbytek noci. Druhý den odpoledne, když nás přijeli zachránci vykopat ze zavaleného sklepa, sálalo venku žluté slunce. Zkrátka se to rozpadlo, řekl Megdan prostě. Párkrát na nás ošklivě narazily vlny a rozsypalo se to. Štípl mě do paže. Nebylo nic vidět. Oceán byl klidný, obloha modrá. Jedině kameny z rozpadlé věže a skály na břehu byly potažené něčím zeleným, co strašlivě páchlo po chaluhách. Bzučela nad tím hejna much.
Prázdné břehy omýval oceán. Příští rok postavili nový maják, ale to už jsem pracoval v jednom městečku. Měl jsem ženu a pěkný teplý domek, který zářil žlutě do podzimních nocí. Dveře byly zamčené a z komínu bafal kouř. McDan byl strážcem nového majáku, který postavili na jeho žádost ze železobetonu. Pro všechny případy, říkal. Nový maják byl hotov v listopadu. Jednou pozdě večer zajel jsem sám po pobřeží až k němu, zaparkoval jsem vůz, díval jsem se přes šedé vody a poslouchal jsem nový signál, jak v dálce osaměle zní jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát za minutu. A netvor? Nikdy už se nevrátil. Odešel, řekl McDan. Vrátil se do hlubin, poučil se, že na tomto světě se nesmí na ničem příliš lpět. Odešel do nejhlubších hlubin, aby čekal další milion let. Chudák. Čeká tam a čeká. Zatímco člověk na téhle ubohé malé planetě se rodí a umírá. Čeká a čeká. Seděl jsem ve voze a poslouchal jsem. Neviděl jsem maják ani světlo daleko na výspě v osamělém zálivu. Slyšel jsem jen hluboký tón toho rohu. Zněl jako volání netvora. Seděl jsem a přál si, abych mohl něco říci.